Jmenuji se Miloš Boleslav a bydlím v Praze. V České republice slavíme 1. říjen jako Mezinárodní den seniorů. Život 90 pořádá různé akce, výstavy na Žofíně, letos i běh seniorů, seniorská míle, který je zasvěcen Mezinárodnímu dní seniorů. Já se toho zúčastňuji jako aktivní člen života 90. Letos jsem se zúčastnil běhu seniorská míle, který byl zasvěcen solidaritě se seniory v rozvojových zemích. Na přednáškách v životě 90 jsem se dozvěděl o seniorech například v Kenii i v jiných rozvojových zemích. O tom, že naše vláda podporuje seniory v Česku, nejsem až tak přesvědčen. Dochází k mnoha změnám v péči seniorů, zdražuje se vše, nevím, jak do budoucna budeme dále z těch důchodů žít. Senioři jsou zcela jistě pro společnost důležití, si myslím já. Ale problém je v tom, že dnešní mladá generace si to nemyslí. My jsme si vážili svých otců a dědů, čerpali jsme z jejich vědomostí a zkušeností, kdežto dnešní mladí lidé si seniorů neváží. Což si myslím, že je špatné. Myslí si, že vědí všechno lépe, a výsledky jsou pak někdy smutné. Evropská unie by zcela jistě měla podporovat seniory z rozvojových zemí. Je relativně bohatá a myslím si, že si to tyto seniori zaslouží. Chtěl bych se pana Paula zeptat, co dělal, když byl mladý, jak bojoval za svobodu, kolik má dětí, jak bydlí, a chtěl bych mu popřát hodně zdraví do budoucnosti. Všem seniorům v rozvojových zemích bych chtěl popřát hodně zdraví, štěstí a život bez válečných konfliktů a vyjadřuji jim solidaritu a držím jim palce.